Prosím tě, napsala Marta, že potkala... Já jsem to četla. Bratrance? To, to jsou ty vnuka. Vnuka, Monika. Monika Bernára. V Lyonu. Ne, ve Španělsku. Marta je v Praze, tak by musela potkat někde. Tak někde jinak. Někde tam. Oni se potkali asi na Teze, mám pocit, nebo na něčem podobně. To je dobrý, že se takhle dají dohromady, bez našeho vědomí. Ale malinový oce došel. Aha. Na tom zbyteček. A mám to dělat na malý nebo na velký? No, menší jsou lepší. Okay. A to ty umíš dobře. Jo. Kdybych se říznul, tak už nebudu moc hrát kolidy, bacha na to, jo. Ty se určitě neřízneš, ty to znáš. Jo. Tak, kde je tam jaborový syrup? Čili na večer risotto uděláme a prosím tě, kolik nás má být, nebo kolik nás může být? No to víš být? Ty, kolik vás bude, ne? Jo. Může nás být třeba 8? Může nás být 8 a musíme rozložit stůl. Jo. Dobrý. Vzala si svačinu ta baba? Ty, Markéto, čau. Ty už musíš jet, ne? Ahoj. Tak papa. Tak se uvidíme večer, jo? Papa. Ahoj. Nekrajím to moc nadrobno? Ne, je to dobrý, dobrý, je to dobrý. Se musím ještě podívat. V neděli taky něco máme, počkej, co to bylo? Neděli. Jo, možná bude oslava narozenin Karla Schwarzenberga, tam bych docela rád čel. On má 80. 80? 80 a narozeniny má na Den lidských práv, to nemohlo být lepší. Tak já bych mu rád čel pogratulovat. Tak, já to mám hotový. Já už asi taky.